Ono je to všude asi ve světě, ale tohle to u nás a tady u vás na Slovensku je to všude stejné, asi si myslím. Že si dal takovou námahu vůbec? No tak námaha to asi byla, no. Ale ono to asi není moc jako náročné tohle rozbít, jo. Ty materiály nejsou tak kvalitní, ale přesto se divím, že to někoho tak láká.